A nazdar zpátky u bonusových misí z Metra Last Light. Teďka nás čeká mise Pavel. Tak jdeme na to. Originální režim, jsem s tím. Normální obtížnost, Poslední dobou mám neuvěřitelnou smůlu. Podařilo se mi nechat se zajmout nacisty. Nepodařilo se mi do našich řad rekrutovat jednoho hraničáře. A potom jsem se stejným hraničářem málem nechal zabít. To všechno hezky po sobě. Potom jsem musel splnit misi v Benátkách. A zase jsem se nechal chytit. Kurva, slova jsou těžký. To už ale stárnu nebo co? Tak si říkám, kde jsem teď a za jak dlouho to bude trvat, než se dostanu k rudé trase. Já jsem ještě tak trošku v hajzlu, protože tohle nahrám tak 5 minut potom, co jsem nahrál pavouky. A jsme teda v Benátkách, jo? Ne! Nezačínejte ani s těmahle bestiema! To bylo stylový. Au. But our boss is a major bounty pick with your comments. And if the boss says something, we make fucking sure it happens, sir. You got me? See what's around? It's a fucking power plant. So, I'll give you a shot, and you'll get to spinning the generator, which you'll do till you fucking drop. Problem, máme problém. Pavel, to asi štípne. Jo takhle, ty už máš, ty seš o jeden krok napřed. To bylo efektivní, kamaráde. OK. Zasneme, protože hrajeme Tifa. A teďka. Zbraň nemáme, co? Ne. Fajn, dobře. Pokud tady nebudou žádný pavouci, tak to bude fantastický. Super, máme baterku. A máme nabíjedlo. Se jsem mohl kouknout, jestli ten chlápek u sebe neměl pistoli, hele. Nějaký páky, nic z toho nejde zmáčknout, nějaký dveře. Nic na sebrání, fajn. A hleme se, tamhle je chlapík, no. Máš nůž? Máš nůž. Tak co, otočí se, kamaráde? Otočí se, doufám, že jo. No tak, otoč se, jen se otoč. Já slibuju, že tě nebodnu do obličeje. Sorry, já jsem lhal. Máš smůlu. Doufám, že z tebe dostanu tu zbraň. Jo. To je zase ta brokovnice, pitomá. S jedním brokem, pěkný, no. Pohle, potřebujeme buď to broky, nebo další zbraň. Klíče, nebo co to bylo? Elektrika? Tím můžeme zhasnout, no, dobře. A potřebujeme munici. Ale zatím o nás nevědějí, takže jako... Jeden brok. To bylo těsný. Nerozsvěcet baterku, Pavle. To ne, kamaráde, hele. Otoč se, já tě bodnu do obličeje nožem, jo? A budeš to mít hezky rychlý. Ale hlavně na mě nesviť, to bych doopravdy nerad! No, tak toliko k tomuhle. Tak pojď. Bum! Jo, takhle jeden brok do obličeje tě nezabije, no, tak to je super. Tady máš nožem. Munice? Není munice, kruci. Máme jeden nůž a jeden brok. No, a jich tam je víc, no. A nemáme lékárničky, Pavle, vypadni. Tohle je úžasná situace teda. Hele, musíme počkat, až se nám trošku vyléčíš, jinak to nepůjde. U něčeho jde zmáčnout Ečko. Žádný broky. Žádný skurvený broky. No, tak to je úžasný. Ale vrhací nože. Čím se vrhaj? Cčkem, dobře. Dobře, hele, musíme ho využít, jak to jen půjde. Takhle ne, no. Kruci. Kolik vás tam do prdele je? Pavle, tohle v životě nevystřílíme s jedním brokem.
Dobře, to je nějaký začátek, někam se s tímhle dostáváme pomalu. Zales. Počkáme spíš za tímhle rohem. Tady můžu lehce bodnout. Ještě nejsou v té vedlejší místnosti. Já potřebuju ale zdraví a nějakou tu munici. Jeden je vzadu, dobře. Ten bude dělat problémy. Jeden je ale blízko, jak to tak vypadá. Ne, není, no. Jako s jedním brokem toho moc nezmůžu, není tady vzadu někde něco ještě? Opravdu bych to ocenil. Není, co? To bych to chtěl moc. No, to by byl jeden grázel dole, ale to jako... Zbraň, zbraň na zemi, zbraň na zemi. Ber ty broky, ber to, ber to! Ber to! Co ti tak trvalo? Dobře, máme další jeden brok. Fajn, fajn, fajn. To není ideální, ale je to aspoň něco. Je to aspoň něco. Je to aspoň něco. S tímhle se dá pracovat, Pavle. Ne moc dobře, ale... Ale nějaký možnosti tady jsou. Jsou tam dva přinejmenším. Potřeba by ale šli o něco blíž, pokud možno. Nebo já si přijdu k ním, to je druhá možnost. A zpátky, Pavle, a jdeme, dobře. To znamená, že oni ale zase tam naběhnou na tu pozici teďka další dva a já už nemám broky. To je ono, pojď. Ne, škoda, já jsem doufal, že k němu stihnu naběhnout a bodnout ho do obličeje, to by bylo moc pěkný. Uděláme to takhle. Ono je to sice alarmuje, ale já k ním rychle naběhnu a zautočím rychle, aby jich pak nebylo 20. To je ono, to je dobrý začátek. Protože mám dva broky, zabil jsem asi 4 chlápky a oni ještě přímo mě neviděli. Vědí, že jsem tady, ale ještě mě neviděli. To je ono, jen pojď do téhle místnosti. Pojď sem. Nepůjdeš, co? Tak já si přijdu za tebou, kamaráde. Kde seš? Umři. Nevím, jako mě nevíš, ale umři. To je ono. Ahoj. Broky. Něco málo tam jenom. Já jsem tě tam viděl, pojď. Tady máš brokovnici do obličeje. A utíkáme, Pavle, utíkáme. Potřebujeme se vyléčit, tohle není dobrý. Tohle ještě není otevřený, takže... Tam by měly být nějaký věci, super. Furt nám to nedalo žádný broky, ale dalo nám tu vrhací kudlu. S kterou se dá pracovat, pokud se trefím, pokud nebudu pitomec. Tak, počkáme, až se ještě trošičku uzdravíš, Pavliku, jo? Já jsem vůl. Já jsem zmáčknul pravý tlačítko, že si zamířím. Já jsem si chtěl zamířit pravým tlačítkem a neuvědomil jsem si, že tahle brokovnice nemůže mířit. Ach jo, no tak jsme bez broku, no dobře. Ale hlavně, že máme zlatý náboje. Jo, super, brok. Broky? Jsou to broky? Nejsou, kurva. Tak si pamatovat, Tomíku. Nezaměřuj s touhle brokovnicí. No pojď, jen pojď. To nešlo úplně podle plánu, ale dobře. To je ta obrněná bestie, to si děláte srandu, to nemyslíte vážně, že ne? Já tady musím sbírat brokovnice, který mají sobě jeden brok. To je jenom světlo. To mě doopravdy netěší teda. Pojď, to je ono, Pavle, skvělý. Další zbraň, super, další brokovnice. Koukám, že brokovnice je téma téhle mise. Co to je zač? Ne, nabij tu malou sračku. Neplitvi na ní ten náboj, pitomče. Seber to, co to je zač? Samopal, super. Do toho máme nějakou munici. Tak jo, teď si můžeme rozsvítit. Teď je tady chvilka klidu. Nabij si, co můžeš teda. Tohle je naše cesta dál, nebo ne? Vypadá to tak. Já nemám mapu totiž. Tak já se nejdřív mrknu sem. Jo, super, další zbraň. Ale tak si to trošku přeorganizujeme. V druhém slotě bude brokovnice. Tak. A tuhle dvouhlaňovku nechci.
Fajn, já si napiju se. A budeme pokračovat dál. Tohle se docela dalo, no. Byla to zajímavá situace, bylo to zajímavý s tím jedním brokem se tam prát. Ale nějak se nám to nakonec povedlo. Takže vybereme, co se vybrat dá. Což není moc, ale aspoň něco. Tohle zasneme, protože proč ne? Tady nic, dobře, a jdeme teda dál. Všechno máme nabitý, že jo? Ne. Teď už jo, další munice do revolveru, to mě těší. Nějaký lékárny. Fantastický. A to vypadá, že všechno. A ten revolver má tlumič, takže to půjde snad zužitkovat nějak. Co tady? Tady jsou taky dveře, co jdou otevřít. Teď je otázka, kudy vede naše cesta dál a kudy ne. Papa? Nikdo tam není, nebojte se. Tak, tady v té místnosti nebylo teda nic, dobře. To je nějaká střelnice, ne jenom. Jo, to je střelnice. A myslím, že mě právě někdo zahlíd. Jo. Tak se o vás postaráme. Tebe jsem nechtěl zastřelit, ale to nevadí, beru to taky. Za rohem nikdo není, dobře. A vzadu je ještě nějaký ten těžší chlapík. A máme nějakou munici do toho samopalu, takže to by mělo snad jít. Tak, chcípni, kamaráde. A ty taky. Umři, umři, umři rychlejc, děkuji. Tak, super. Tady je zamčeno. No, jestli tady ale cesta dala, co teda bylo v té místnosti tam vzadu? To bychom možná měli taky omrknout. Kde seš? Pojď. Vylez. Vylezeš těma dveřma? Ne. To nevadí. To ani nemusíš, kamaráde. Ještě žiješ, ale co? Jo. Jo, ono vás tam je dokonce i víc. A teď jsem vyplitoval bohužel pár broků. Mám granát? Tak takhle ne. Takhle ne, Pavliku, ale to nevadí. Pokus to byl. Hele, nebudeme se ho zatím všímat. Protože stejně nepředpokládám, že z té dálky moc trefí. Jo, tady to je rozbitý, fajn. Tady je teda střelnice, takže my se ještě rychle na chviličku vrátíme. Protože mě zajímá, co bylo tam zpátky. Tady byla totiž ještě jedna cesta. Jo, to bylo tady. A někdo tam je? To vypadá teda na nějaký koupelny. Skřínky, co skřínky? Nejdou vybrat, co? Jo, nějaký jdou? Co jsem sebral? Hodinky, aha. Jo, jasně, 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 dobrý, tak už víme kudy. Uteč, dostaň se z doupěte banditu a najdi cestu k rudé trase. Fajn, takže to vypadá, že máme i plynovku teďka, nebo ne? Ne, nemáme. Jak to, že tě to nezabilo? Hezký pokus. Bohužel vám nevyšel. Bohužel pro vás teda. Jasně, a tady už nic není teda. OK. Tak jo, jdeme dál. Hledeme se, tady je trezor. Ten jsem úplně přehlíd. To nám dá nějakou munici do pistole, ta se bude hodit, jelikož jsme zrovna všechno použili. Viď, Pavliku. Tak a pojďte vy, grázlové, nahoře, já vím, že tam ještě jste. Tak, toliko k tobě, kamaráde. A naše cesta dál je tudy? Ne, tam je zamčeno. Akačko, akačko, akačko. Akačko. Fajn, tady už je čisto. A předpokládám, že tady zmačkneme něco a otevřeme si tu cestu vzadu, že jo? Jo. Vypadá to tak. Tak, jak to vypadá tady? Čistě, dobře. Hele, lepší revolver. Jsem s tím. S optikou, OK. Ale nemá tlumič, nemá tlumič. Pavle, ne. Vem ten starý. Tady je trezor. Tak si nabij a otevři to. Ups. Aha, on je zamčený. Dobře.
Třeba najdeme ještě klíčky. A tady už nic jiného teda? Není. Aha, je tady cesta, dobře. No, tady to vypadá úžasně teda, no, ale... ale nemáš moc na výběr. A dochází ti baterka. A budeš potřebovat plynovku asi tady, co? Ještě, že žádnou nemáme, no. To je super. Každopádně, nabij si světlo, ale zhasni ho tady. Máme vrhací nůž? Máme. Což je dobře. Což je hodně dobře, protože tím ušetříme nějakou munici, kterou bychom jinak museli použít a zneužít. To je ta tlaková puška. Kolik ale do ní dostanu kuliček? Málo. Ale má noční vidění. To by šlo použít možná jako improvizovaná odstřelovačka. Při troše šikovnosti. Fajn, nějaká munice. Tu rozhodně nepohrnu. Dostal jsem zpátky ten vrhací nůž? Mám jeden, jo. Takže ten druhý se válí furt v tom chlápkovi tamhle. Už o mě vědí, ale to nevadí. Stejně by se to dřív nebo později nejspíš stalo, takže... A našel jsem ten klíč, takže já se zkusím vrátit, jestli to nebylo k tomu trezoru. AKčko, ale to nemá žádný upgrade navíc, takže to není lepší než to moje. Hezká poletující helma teda, dobře. Zajímavý, OK. Tak, seberím věci, mrkni se nahoře. A vrátíme se, jo, ještě na chvilku. Já si musím zatáhnout líp ty žaluze, protože vůbec nic nevidím, jak je ta hra tmavá. Tak super. Hele, tady je nějaká munice. Tak to pober. Další trezor. Na ten jsem právě použil ten klíč, co? Takže stejně nebudu moc otevřít ten vzadu nejspíš. Tak se tam nebudeme ani vracet, pokud nenajdeme ještě jeden klíč. Kuličky, super, ty se budou hodit, ty zrovna potřebuju. A nějaký vrhací nože. Tak, kde jste kamarádi, co? To jsem netrefil, bohužel. Tohle taky ne. Což je škoda, ale co se dá dělat? Použijeme vrhací nože teda. Jeden. Kruci. Já se netrefím prostě. To nevadí, máme dost munice, naštěstí už teď. Nebývalo tomu tak ještě před chvilkou. Relativně nedávno, ale teď už se to dá zvládnout. Co pak udělá tohle? To vypne nějaký ty motory, dobře. Pápá, kamaráde. Ahoj, kamaráde. Tebe jsem zabil já nebo někdo jiný? Nebo náckové? Asi náckové, co? Tebe si nepamatuju. No, možná, že jsem tě zabil. Možný je všechno, hele. Jsem s tím. To je lepší žákáčko. A teď jsem na takový docela špatný pozici, protože už nemůžu usupovat dozadu. Mám nůž? Nemám. Ale mám tlumený revolver. A oni mají kulomety, samopaly. Dobře, to nevadí, už je po nich. Mě tak trošku spatřili, takže to mě tak moc tiše nevyšlo. Ale to vůbec nevadí, dokud žiju, tak je všechno v pohodě. Viď, Pavle. Hele, já jsem viděl tvůj laser, já jsem to viděl, kamaráde. Nemyslíš si, že jsi nějak utajený tady? Skvělá hudba. Bum. Ještě někdo? Ne, super. Ty máš to, co mám já, jenom lepší. Tak jsem s tím, děkuji ti. Trezor, nemám klíče. Já jsem koukal, že tam byla i cesta dolů, ale otázka je, proč bych sakra chtěl jít dolů. Kudy mě ukazuje mapa? Aha, tady, dobře. Ještě to rychle omrkneme, jo. Můžu si to uložit? Ne. To vypadá, že fungujeme jenom na záchytný body. A co je tady teda? Kromě much. Tady se dá přeskákat po těch šutrech, OK. Někam. Na druhou stranu, zajímavý. Ne, nelez do té vody, dostaneš rakovinu nebo tak něco.
Takže to vypadá, že to je jenom prostě cesta na druhou stranu, takže nic extra zajímavého. Tak použij lékárničku, nic neriskuj. Ale jsou ti, Pavle, po obličeji mouchy. Nějak ti to ale nevadilo, jak to tak, jak se tak zdálo. OK, nikde nikdo, zajímavý. To není mapa? To taky není mapa? To není mapa? Já hledám mapu, hro. Super. Jo, země tudy. Jo, tam asi doprava tou mříží. Tamhle, takže tam zatím nepůjdeme. Mrkneme, co je tady. To vede zase do nějakého bordelu, ale je tady skříňka. Hele, klíč. Takže kde byl ten trezor? Tady, že jo? Nějaká munice. Jo, takhle, 30 těch lepších nápojů, tak jako, to je rozhodně super. To rozhodně není nic špatného. Je to radioaktivní? Zabije tě to? Nevypadá to tak. Naše cesta je teda hořiškem? Vypadá to tak. Fajn. Nějaká ta výbava. Tady už to je všechno zamřížovaný, takže půjdeme nahoru a koukneme teda, kam máme jít. Radši si napumpujeme tu pušku. Hopla! Bum! Pěkný pokus, kamarádi náckové. Tady můžeme zase něco zapnout, takže to předpokládám, že otevře další mříž nebo tak něco. Kudy jdeme, Pavle? Tam jo, takže tam ne. Takže to omrkneme tady. Něco se děje, něco se... A kurva. A kurva, to nešlo podle plánu, Pavle. Je tam někdo? Jo, takhle ona vypadla elektrika. No to mě těší teda. Pavliku, co budeme dělat? Já jsem právě myslel, jestli mě tady někdo na schvál nezavřel. Pavle, Pavle, Pavle. Máme problém. Máme docela seriózní problém. Jo, dobrý, ono to zase naskočilo. Už jsem se začínal bát teda. Ale zjevně nebylo proč. Ano, sal lidi. A vrátím... nevrátíme se. To je nefér, jak mě mohli vidět. Ale jsem chtěl říct, že se vrátíme, že tam byl ještě ten jeden trezor, ale už mě to nepustí zpátky za tyhle dveře, takže... opatrně. Takže se nevrátíme nikam už, no. Umři. Jestli se trefím. Ty taky. Umři, umři. Použij radši lékárničku, Pavle, pro jistotu. Nabij si pušku. Tak, a kde máme další fašouny? Přímo před náma. Jeden je dole. Oni mají molotovy! Oni mají molotovy! To je nefér! Já molotovy nemám. Ale mám tohle. Nevím, co to udělá, ale... Nažer se. Ho to nezabilo asi, co když tam pořád svítí ten laser. Byl by to ale hezký. No kurva, vás tam zase je teda. Jeden. Druhej. Druhej. Říkám druhej. Říkám druhej. Říkám druhej. No kruci. Kde seš? Jak to, že ještě žiješ? Nečítuj. Je vás hodně ze všech stran. Zalez, Pavliku, Pavliku! Pavliku, dochází na munice do pušky. Čeče. Co budeme dělat, co? Asi střílet nějakou jinou zbraní. Tady ještě byl jeden. Jo, on už je mrtvý, dobrý, já jsem jenom si nebyl jistý. Já do tohle nemůžu nabít ty armádní náboje, nebo... Co se děje? Protože držím Rko, on je tam nechce nabít, grázel jeden. Tak do čeho byli? Jenom do AKčka? To je divný? Jo, jde to. Tak proč? Divný, před chvilkou to nešlo. Držel jsem Rko jako magor a nic se nedělo. Žádný takový.
Tak, už to vypadá, že máme konečně chvilku klid, takže můžeme vybrat mrtvoly. Vybrat, obrat, nabrat, pobrat, rozebrat. Ty jsi toho měl docela dost teda, čeče. Tak nabij normální munici, ať neplejtváme. Ještě tam byla jedna mrtvola a já nevím, jak se k ní dostat. Asi jenom prostě přeskočit, co? Op, jo. Dokonce víc jich tady bylo. Ale už to nevypadá, že mají nic, co by šlo sebrat. Ale jestli najdeme trezor, tak mám jeden klíč, no. Tak přeskoč zpátky, Pavliku. A jdeme, hele. Žádný grázly neslyším zatím. Schody nahoru a zavřený skorodovaný dveře. Přestala hrát hudba, bude se něco dít. A hleme se! Tak se nám povedlo, čeče, tak si uspěl. Sorry, man. Did you see our drummer there? The boys asked him out a couple of minutes back. Nemyslím si. Nemyslím si, že jsem nikoho takovýho zahlíd. Můžu si něco koupit? Ne. Jo, můžu. Ne, počkej, to jsem sebral, že jo, teďka ty náboje. Nemyslím si, že jsem něco kupoval. Máte to tady pěkný, no. Na to, v jaký době žijete. Enhamemir něco. Dobrý improvizovaný bubny, kamarádi. Tak jdeme. Hele, obchodník. Vrací nože, za kolik? Prodáme nějaký zápalný granáty. A koupíme nějakou munici. Koupíme nějaký kuličky, koupíme něco málo do revolveru a zbytek koupíme asi do té pušky. Tak, super. Pojdeme, Pavle. Já už ale nemám 5, co? Já jsem to všechno teďka utratil, ne? Kolik mám? Mám 2, hele, tak něco prodáme. Protože na to jsem docela zvědavej. Tak má 6, tak pojď, necháme si vyvěštit budoucnost. To byla rozhodně až překvapivě pravdivá věštba. Ženská šílená. Tady máš drobák. Jedem? To byl dobrý level. Nevím, k čemu bylo teda to nakupování věcí na konci, ale dobře. Tak jo, no, to nebylo špatný, rozhodně to bylo mnohem méně stresuplný než ty zasraný pavouci. Tak jo, tak já se budu těšit zase u další. Co je na řadě? Na řadě je Chán. Ale Strike říkal, že Chán je nejlepší, takže já si nejdřív zahraju Anu a nechám si Chána nakonec. Tak jo, no, tak já se budu těšit zase někdy příště, tak se zatím mějte. Čau, čau.